Čau, Honza Vývoda, nebo taky fotr na útěku. Nový video. Dneska jsme v brdských lesích a tady nade mnou je značka Tok, což je vlastně nejvyšší vrchol brdské vrchoviny v brdských lesích. A tenhle výběh je dneska strašně těžký, a protože to je všechno podmáčený, musím to obíhat. Ale jinak super. Super trasa, les, co chci říct. Tak jo lidi, máme za sebou další výběh. To teda strašně rock'n'roll. Včera a dneska přes noc rozpršelo. Tak jak to bylo podmáčení, tak to bylo hodně těžký chvílema. Co jste vlastně i sami viděli. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak palec nahoru, však to znáte. Určitě dejte. Tady bude odebírat a musím říct, že brdy nejsou vůbec špatný a nebyl jsem tady naposled. Já jsem teďka nasnídat, uvidíme se u dalšího videa a běžíte. Čau.